1. září 1939. Po falešném obvinění, že Poláci zaútočili na německou rozhlasovou stanici, zahajuje nacistické Německo odvetnou kampaň proti Polsku, která vyvolává druhou světovou válku. Polsko se ocitá ve válce na dvou frontách, když je 17. září napadeno Sovětským svazem z východu. Varšava se oficiálně vzdává Němcům 28. září a o den později si Německo a Sovětský svaz v souladu s tajným protokolem k paktu o neútočení Polsko rozdělí. O 5 let později, 1. srpna 1944, povstává proti německým okupačním úřadům Polská zemská armáda, nekomunistická odbojová armáda s jednotkami rozmístěnými po celém Němci okupovaném Polsku, aby osvobodila Varšavu. Podnětem k povstání je příchod sovětských vojsk na východní břeh Visly. Sověti ale nezasáhnou a Němci nakonec povstání potlačí a srovnají centrum města se zemí. Jedním z nacistických důstojníků odpovědných za brutální potlačení povstání a za nepopsatelná zvěrstva, kterých se jeho vojáci dopustí, je Heinz Reinefarth. Heinz Reinefarth, syn okresního soudce, se narodil 26. prosince 1903 ve městě Gnézen, dnešním polském Hnězdně, které bylo tehdy součástí německého císařství. Když 11. listopadu 1918 skončila první světová válka, bylo Reinefarthovi 14 let. Po skončení první světové války a během německé revoluce v letech 1918 až 1919 se po celém Německu rozšířily Freikorpsy, nezávislé polovojenské jednotky. V březnu 1920, ještě jako středoškolský student, Reinefarth následoval výzvu majora Bruna Buchrukera, s jehož jednotkou Freikorpsu se 13. března 1920 zúčastnil Kapova puče, pokusu o svrhnutí německé národní vlády v Berlíně. Jeho cílem bylo zvrátit německou revoluci z let 1918 až 1919, svrhnout Výmarskou republiku a nastolit místo ní autokratickou vládu. Podporovala ho část Reichswehru, německé armády, stejně jako nacionalistické a monarchistické frakce. Rok po ukončení gymnázia v roce 1922 se Reinefarth stal členem Freikorpsu Oberland. Poté studoval práva v Jeně, kde v roce 1927 promoval a složil státní zkoušky prvního stupně. Do roku 1930 byl u místního soudu v Jeně povýšen na soudce. V roce 1932 se stal členem nacistické strany a SS a také se oženil. Manželství přineslo syna a dceru. Do roku 1939 pracoval jako advokát a notář v Chotěbuzi. Na konferenci v Lausanne v roce 1932 se Německo, Velká Británie a Francie dohodly na formálním pozastavení reparačních plateb stanovených poraženým zemím po první světové válce. Když se tedy Adolf Hitler stal v lednu 1933 německým kancléřem, byla již finanční opatření Versajské smlouvy, která Němcům ukládala tvrdé tresty, revidována. Hitler byl odhodlán zrušit zbývající vojenská a územní ustanovení smlouvy a etnické Němce začlenit do říše jako krok k vytvoření německého impéria v Evropě. Tajné přezbrojování německých ozbrojených sil probíhalo ještě před převzetím moci nacisty. Ti ho pak ještě podpořili a rychle rozšířili zbrojní výrobu. Dne 16. března 1935 byla v otevřeném rozporu s Versajskou smlouvou znovu zavedena branná povinnost. Současně Hitler oznámil rozšíření německé armády na více než 500 tisíc mužů. Po delším období intenzivní propagandy v Rakousku vstoupila německá vojska 12. března 1938 do země a dočkala se nadšeného přijetí od většiny obyvatel. Následujícího dne bylo Rakousko připojeno k Německu. V dubnu byla tato anexe k Německu zpětně schválena v plebiscitu, který byl zmanipulován a podle kterého si spojení s Německem přálo přibližně 99% Rakušanů. Židé ani Romové nesměli v plebiscitu hlasovat a toto spojení se stalo známým jako Anschluss. Adolf Wallmann,
Chladnokrevný vedoucí lékař a přednosta Hadamaru, jednoho ze šesti zařízení německého programu eutanázie, v rámci kterého nacisté nelítostně zavraždili odhadem 250 tisíc osob, mezi kterými byly děti, staří lidé a dokonce i vojáci. Příběh Adolfa Valmana je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Skutečnost, že Britové a Francouzi kvůli porušení Versajské smlouvy nezakročili, povzbudila Adolfa Hitlera k další agresi. V roce 1938 Hitler vyhrožoval, že pokud nebudou Sudety, pohraniční oblast Československa, s většinově německým obyvatelstvem postoupen Německu, rozpoutá evropskou válku. Představitelé Velké Británie, Francie, Itálie a Německa uspořádali 29. až 30. září 1938 v Mnichově konferenci, na níž přistoupili na německou anexi Sudet výměnou za Hitlerův slib míru. Československo, které nebylo účastníkem mnichovských jednání, na značný nátlak Británie a Francie souhlasilo. 15. března 1939 Hitler Mnichovskou dohodu porušil a vytáhl proti československému státu. Čechy a Morava byly vyhlášeny za protektorát Německa a byly obsazeny německými vojsky. Slovensko se stalo samostatným státem v úzkém spojenectví s Německem. Maďarsko, které po Mnichovské konferenci anektovalo území na jižním Slovensku, se zmocnilo Zakarpatské Ukrajiny. Československo přestalo existovat. O 8 dní později, 23. března 1939, německá vojska náhle obsadila přístavní město Memel v Litvě, dnešní Klaipédu. Litva této okupaci nedokázala zabránit. Na jaře 1939 vznesl Hitler územní požadavky také vůči Polsku. Požadoval připojení svobodného města Danzig k Německu a extrateritoriální přístup pro Německo přes tzv. Polský koridor do východního Pruska. Velká Británie a Francie byly přesvědčeny, že Hitler nebude jednat s dobrými úmysly, a proto se zavázali k ochraně polského území před německou agresí. Ta se projevila 1. září 1939, kdy nacistické Německo napadlo Polsko, čímž rozpoutalo druhou světovou válku. Nacistické Německo mělo nad Polskem drtivou vojenskou převahu. Německo zahájilo nevyprovokovaný útok za Úsvitu 1. září s předsunutou jednotkou skládající se z více než 2000 tanků, podporovaných téměř 900 bombardéry a více než 400 stíhacími letadly. Celkem Německo do invaze nasadilo 60 divizí a téměř 1,5 milionu mužů. Útok na Polsko ukázal schopnost Německa kombinovat leteckou a obrněnou techniku v novém druhu mobilní války. Ve světě se pro úspěšnou německou válečnou taktiku vžil nový termín Blitzkrieg neboli blesková válka. Za své činy během invaze do Polska obdržel Reinhard železný kříž druhé třídy. Německá okupace Polska byla mimořádně brutální. Nacisté považovali Poláky za rasově méněcenné a zahájili kampaň teroru, jejímž cílem bylo zničit polský národ a kulturu a zredukovat Poláky na populaci rolníků a dělníků bez vůdce, pracujících pro německé pány. Proti polskému národu měly být systematicky prováděny etnické čistky. V prvních třech měsících války od podzimu 1939 do jara 1940 bylo v rámci Intelligenzaktion popraveno v jednotlivých regionech přibližně 60 tisíc bývalých vládních úředníků, vojenských důstojníků v záloze, statkářů, duchovních a dalších příslušníků polské inteligence, jako byli vědci, učitelé, právníci a lékaři, včetně více než tisíce válečných zajatců. Na jaře 1940 zahájili německé okupační úřady AB Aktion, která byla druhou fází násilné kampaně nacistického Německa během druhé světové války, jejímž cílem bylo zlikvidovat Poláky, považované za příslušníky vůdčí třídy. Záměrem bylo odstranit ty Poláky, kteří se jevili jako nejschopnější organizovat odpor proti německé nadvládě a zastrašit polské obyvatelstvo, aby se podřídilo.
došlo k masovým vraždám, při nichž Němci zastřelili tisíce učitelů, kněží a dalších intelektuálů. Německá invaze do Francie, Belgie, Lucemburska a Nizozemska začala 10. května 1940 a stala se známou jako Bitva o Francii. Britští a francouzští velitelé zpočátku věřili, že německá vojska zaútočí přes centrální Belgii, stejně jako tomu bylo za první světové války. Z toho důvodu spěchali z vojsky k francouzsko-belgické hranici, aby tam mohli čelit německému útoku. Hlavní německý útok však nakonec vedl přes Ardenský les v jihovýchodní Belgii a přes severní Lucembursko. Německé tanky a pěchota rychle prolomily francouzské obranné linie a postupovaly k pobřeží. Belgie a Nizozemsko kapitulovaly v květnu 1940. Mezi 26. květnem a 4. červnem 1940 bylo z pláží u Dunkerku přes Lamaňský průliv do Velké Británie evakuováno více než 300 000 francouzských a britských vojáků. Francouzské hlavní město Paříž padlo do rukou Němců 14. června 1940. Reinefart se svým pěším plukem zúčastnil tažení proti Francii a byl vyznamenán rytířským křížem Železného kříže. Operace Barbarossa, německá invaze do Sovětského svazu, začala v neděli 22. června 1941. Po počátečních úspěších německých vojsk se však v říjnu a listopadu 1941 postup zastavil kvůli nástupu období bahna, Rasputice. Hitler se pokusil neúspěšně dobít Leningrad, jehož obležení trvalo 872 dní od 8. září 1941 až do 27. ledna 1944. Blokáda se stala jedním z nejdelších a nejničivějších obléhání v dějinách. Vzhledem k počtu obětí, které přineslo, se pravděpodobně jednalo o nejhorší obléhání všech dob. V důsledku toho Wehrmacht neměl dostatek sil k dobytí Moskvy a hrozilo, že se válka protáhne. Reinefart se zúčastnil invaze do Sovětského svazu a v polovině roku 1942 se stal neschopným vojenské služby kvůli těžkým omrzlinám, které na východní frontě utrpěl. Z Wehrmachtu odešel a 20. dubna 1942 byl povýšen na SS Brigádeführera, což ve Wehrmachtu odpovídalo hodnosti generálmajora. Franz Reichleitner během války pracoval v nacistickém programu eutanázie a později se stal posledním a nejobávanějším velitelem vyhlazovacího tábora Sobibor. Zároveň však přeživší popsal Reichleitnera jako obézního zavalitého muže, kterému Židé přezdívali trotl, což znamená idiot. Příběh Franze Reichleitnera je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Po povýšení byl Reinefart jmenován generálním inspektorem SS v protektorátu Čechy a Morava a jako takový byl jedním z nejdůležitějších spolupracovníků velitele pořádkové policie Kurta Dalugeho. V září 1943 byl Reinefart převelen do Berlína, kde sloužil na ministerstvu vnitra u pořádkové policie. V dubnu 1944 byl jmenován vyšším velitelem SS a policie ve Warte a 1. srpna 1944 se stal Gruppenführerem SS a generálporučíkem Waffen-SS a policie. Waffen-SS byla vojenská složka SS. V této pozici dostal Reinefart rozkaz zorganizovat vojenskou jednotku, s níž se zapojil do potlačení varšavského povstání. To začalo 1. srpna 1944, kdy proti německým okupačním orgánům povstala polská zemská armáda, nekomunistická odbojová armáda s jednotkami rozmístěnými po celém Němci okupovaném Polsku a snažila se osvobodit Varšavu. Impulzem k povstání bylo objevení se sovětských vojsk na východním břehu Visly. Sověti však nezasáhli. Během 2 dnů Reinefartovy jednotky, mezi nimiž byla i brigáda nacistického důstojníka a pedofila Oskara Dirlewangera, vyvraždili přibližně 60 000 civilních obyvatel Varšavy v takzvaném masakru ve Wole.
ten nařídil sám Adolf Hitler, který vyžadoval zabít vše, co se hýbe, aby zastavil varšavské povstání. Dirlewangerova jednotka používala ženy a děti jako živé štíty při útocích na nepřátelské pozice. Vypálili 3 nemocnice s pacienty uvnitř. Zdravotní sestry byly zbičovány, hromadně znásilněny a spolu s lékaři nahé oběšeny. Dochoval se rádiový rozhovor mezi Heinzem Reinefartem a vrchním velitelem 9. armády Nikolausem von Formanem, v němž se ptá, co mám dělat s civilisty, máme více zajatců než munice na jejich zabíjení. Vypořádali se s tím po svém. Když Dirlewangerova jednotka našla zařízení denní péče s 500 dětmi uvnitř, Dirlewanger svým mužům nařídil, aby je všechny do jednoho zabili. Protože chtěl ušetřit munici, tak bezbrané děti umlátili k smrti pažbami pušek a ubodali bajonety. Po zajištění voli Reinefartovy jednotky při cestě varšavským Starým městem pili alkohol, znásilňovali a vraždili civilisty i bojovníky bez rozdílu věku a pohlaví. Ve Starém městě, kde bylo zabito asi 30 000 civilistů, bylo v polních nemocnicích obsazených Němci několik tisíc raněných postříleno a zapáleno plamenomety. Za zásluhy při potlačení varšavského povstání byl Reinefart, přezdívaný řezník Varšavy a varšavský vrah, 30. září 1944 vyznamenán dubovými listy k rytířskému kříži Železného kříže. Němci nakonec povstání potlačili a v říjnu 1944 srovnali centrum města se zemí. Ačkoliv se zajatými příslušníky zemské armády zacházeli jako s válečnými zajatci, tisíce zajatých polských civilistů Němci poslali do koncentračních táborů v říši. Při povstání přišlo o život 166 tisíc lidí, z toho možná až 17 tisíc polských židů, kteří buď bojovali na straně polské zemské armády, nebo byli odhaleni v úkrytech. V listopadu 1944 byl Reinefart pověřen velením nad 14. armádním sborem SS na Horním Rýně a v prosinci 1944 nad 18. armádním sborem SS v oblasti středního toku Odry. Mezi lednem a březnem 1945 Reinefart velel obraně pevnosti Kostřín. Odmítl bránit město do posledního muže a Hitler považoval za chybu způsob, jakým stáhl své jednotky. Heinrich Himmler nechal na Hitlerův rozkaz Reinefarta koncem března 1945 zatknout. Později byl vojenským soudem odsouzen k trestu smrti. K vykonání rozsudku však nedošlo a on nadále velel těm svým jednotkám, kterým se podařilo pevnost opustit. Reinefart poté přesunul své oddíly na západ a vzdal se Britům. Po skončení druhé světové války žádali polské komunistické úřady jeho vydání, ale britské a americké úřady okupovaného západního Německa usoudili, že Reinefart by mohl být užitečný jako svědek v norimberském procesu. K jeho svědectví však nedošlo. Po skončení procesů byl zatčen za válečné zločiny, ale místní soud v Hamburku ho krátce na to propustil pro nedostatek důkazů. Nicméně důvodem mohla být Reinefartova zpravodajská činnost pro Američany. Reinefart žil dál normálním životem. V prosinci 1951 byl zvolen starostou města Westerland, hlavního města ostrova Sylt, a v roce 1962 byl zvolen do parlamentu Šlesvicka-Holštýnska. Po skončení mandátu v roce 1967 pracoval jako právník. Navzdory četným žádostem komunistického Polska nebyl vydán, protože německé soudy rozhodly, že neexistují důkazy o tom, že by se dopustil nějakého trestného činu. V očích zákona a federální vlády byl považován za nevinného. Po odchodu do důchodu obdržel generálskou penzi a 7. května 1979 zemřel jako svobodný člověk na svém panství na ostrově Sylt. Dne 10. července 2014 vyjádřil Šlesvicko-Holštýnský parlament v souvislosti se zločiny Reinefarta hlubokou soustrast obětem varšavského povstání a vyjádřil politování nad tím, že se po roce 1945 ve Šlesvicku-Holštýnsku mohl stát členem parlamentu válečný zločinec.
pro Heinze Reinefarta nebyly prolity žádné slzy. Geli Raubal, neteř Adolfa Hitlera, která s ním měla dlouhodobý zvrácený vztah a nakonec za to zaplatila vlastním životem. Hitler nechal místnost potřísněnou její krví jako její svatyni a dvakrát ročně ji naplnil květinami na památku jejího narození a smrti. Příběh Geli Raubal je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.